Sobota 9. března patřila tradičnímu závodu pod taktovkou Radka Rašky a jeho týmu Mořkovskému Zajíci. Úvodního závodu Lašské běžecké ligy se zúčastnil rekordní počet 164 běžců. V 9.30 odstartoval patron akce Saša Neuwirth u vlakového nádraží v Mořkově 10-kilometrový závod lesní cestou s napojením na cyklostezku bývalé železniční tratě Hostašovice-Mořkov. Slunečné počasí spolu s dobrou formou běžců inspirovalo k velmi dobrým výkonům. U žen padl traťový rekord 37 minut a 5 sekund, o který se postarala zástupkyně atletiky Nový Jičín Barbora Vahalíková, následovaná stříbrnou debitantkou v kategorii žen Aničkou Slívovou z atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice a bronzovou Adélou Bartoň-Hajtlovou, která běžela za tým Šátkův Gang. U mužů se také nestalo žádné velké překvapení. Celkové vítězství si do Rožnova odvezl Pavel Cimbálník v čase 33 minut a 27 sekund, což byl rovněž nový traťový rekord. Stříbro patřilo Kubovi Ambrozovi z atletického klubu Emila Zátopka Kopřivnice a bronz také zůstal v Kopřivnici zásluhou Zbyňka Škuci.